Čaute lidi, já vás vítám u takového krátkého videa. Založil si fanouškovský Facebook. Spadla kamera. To nic. Nic si to nedejte. OK. Budu se to jmenovat Jaranov, jako Jano všude. A e-mail xdo.lp.krupice, takže registrace. Aj karamba. Tak. Tak jo. Můžete si mě postupně přidávat. Jo. Takže takhle. Nahrát fotku, bude to moje fotka. Kterou mám i na tak. Takže já bych to ukončil. Vidíte, zaregistroval jsem zaregistrovaný. Takže čau.